odpoledne připomenu tím, že minidílničky a herní koutky jsou pro vás stále otevřené. A teď k programu druhé části. V druhém bloku uvidíte pět vystoupení. Jako první vystoupení. Žáci ze 6. a 7. třídy vám zarecitují básně, které maminkám sami složili. Jako druhé vystoupení. Milé maminky, vaši prvňáčci si pro vás dnes připravili malé hudební vystoupení s názvem Okénko do pohádky, do které to jistě uhodnete sami. Jako třetí vystoupení. Čtvrtá třída si pro vás, naše milé maminky, připravila pásmo Staré pověsti české. Začneme powerpointovými prezentacemi o praotci Čechovi, Libuši, o siláku Bivojovi, dívčí válka a Golem. Pásmo ukončí písní Staré pověsti české. Jako čtvrté vystoupení. Znáte pohádku o červené karkulce? Určitě ano. Žáci 8. a 9. třídy si připravili modrou karkulku v netradičním podání, v jazyce anglickém. Jako páté a zároveň poslední vystoupení. Druhá třída si pro maminky, žáky a další návštěvníky připravila zápas v judu. S technikami judo vás seznámí žák druhé třídy Dominik Čapaj, který je aktivním judistou již třetím rokem. S ukázkami mu pomůže jeho tréninková kamarádka Kristýna Dubcová. Pro koho prčí? Maminka. Maminka je osoba, která vám pomůže. Proto je rádi mějte, s nimi společně se smějte. Dělejme jim radost, jako oni nám, díky ním nevíme, jaké je to být sám. A jak si jim mnohdy odděčíme, nespokojeností a obracením očí v sloup, nejsem, jako Alexander Koup. Byla jsi tu pro nás vždy, dlouho tu pro nás budeš, proto jsem velmi rád, že tě mám. Oplať mým lásku, nebo naše radost, bude vyset nám lásku. Protože díky ní máme se kam vrátit, čas si proto nemusíme krátit. Eliška Glombíčko, mamince. Mámo, mámo, maminko, mám tě ráda, maminko. Co ti tvému svátku dám? Řeknu, že tě ráda mám. I když někdy zlobíš se, mám tě ráda velice. Někdy ti i kytku dám, lásku ti v ní předávám. Upeču ti perníček, namaluj si malíček, peču tobě jenom z lásky, učešu ti tvoje vlásky. Jakub Talajko, maminka, taky se tak těšíš na ten tvůj svátek? Já doufám, že ano. Mám pro tebe dárek. V těch našich Mikulčicích slaví se tak krásně, když tu děti tvoří tak nádherné básně. No tak pojď se podívat na ten náš kulturák, ani nevíš, jak já tě mám hrozně. Já tu sedím na židli a píšu básně, ty zase pracuješ v práci prací. A nyní bych chtěl zakončit tyto básně tím, že ti řeknu, mám se s tebou krásně. Eliška Bohunská, maminka. Ty má rudé jako růže, k tomu opálená kůže. Hubená je jako lud, výškově je spíše šprut. Milý úsměv na tváři, vždycky krásně zazáří. Dlouhé uhlíkové vlasy, kdo pak to je, kdo pak asi? Hynek Prát, matka. Kdo je to matka? Je to osoba vašeho života. Je to laťka přes rozbouřenou řeku. Toto je matka, léčitel vašeho nášku. Oporou vám bude, strážce vám je. Respekt žádáte, bázeň máte. Vychovávala vás ve vašem dětství, dostala se za hranici lidství. Lucie Březinová, naše maminky. Naše maminky,
skoro. Naše maminky jsou skoro všechny stejné. Hodné, milé, trpělivé a laskavé. Co dát mamince ke svátku? Pozvu její kamarádku. Radost budou mít snad obě, určitě víc než dvojnásobně. Karel Kosík, matka. Jarost květa, píseň zní. Maminko má, poraď mi. Je mi teskno, je mi smutno, budu šťastný, slůvko, mě řekneš li. Ráno stanu, vidím zase tebe, srdce mi opět plesá, je to jako dar z nebe. Nesmírně si tě vážím, každou bolest si se mnou vytrpěla, už od té doby, co jsi mě porodila. Děkuji ti, opět se potvrdila ta tvá pověst, silná, utěšující, hodná a milá, maminka má, rozmilá.
a tak museli často i se svým lidem bojovat, aby ochránili svá pole a pastviny. Bratři Lech a Čech se rozhodli odejít hledat novou zemi. Lidé se ptali, kdy bude konec naší cesty. Vojvoda Čech vystoupil na vrchol hory. Lidé pojmenovali novou zemi po pravci Čechovi Čechy. Lekuše a Přemysl. Jednou se dva sousedé pohádali o svá pole. Šli za Libuší, aby je rozsoudila. Jím se však její názor nelíbil. Tak řekli, žena má dlouhé vlasy, ale krátký rozum. Běda nám mužům, kterým žena vládne. Libuše poslala posly pro Přemysla Oráče. Přemysl Oráč si vzal do mošny své staré líkové střevíce, aby potomci věděli, z jakého rodu pocházejí. Silák Vývoj skolil divočáka holýma rukama a šel se pokud knižně Libuši. Tam mu za odměnu nabídla ruku své sestry Kazy a tak se konala slavná svatba. Libuši a Přemysl. Dívčí válka. Libuši zemřela a dívky nevěděly, co dělat. A potom se vlastně rozhodla. Musíme vyhlásit mužům válku. Ženy bojovali jako lvice proti vojsku mužů v čele se Styrenem. Nejsme o nic hloupější ani slabší než muži. Ženy připravili pro muže les, přivázali šárku k dubu a Styrady chtěl zachránit a ženy na něj zaútočily. Muži pomstili smrt Styrada a ženy porazili. Pověst o Golemovi. Kolem na konce 16. století stvořil židovský rabín Jehuda Lovben Bakalel, vytvořil ho z hlíny. Potom mu vložil do úst šerm, aby ho oživil. Rabín nechal Golema chvíli o samotě. Golem začal všechno ničit. Když se rabín vrátil domů, tak uviděl tu spoušť. Vyndal mu z pusy šerm a řekl, už tě nikdy neoživí. A od té doby se Golem začal rozpadat, až z něj zbyla jen hromada hlíny. Císař Svaté říše římské a český král. Postupně zbudoval mnoho historických památek. I díky Karlovi IV. Vypadá Praha tak krásně, že naše hlavní město zábydí celý svět. Co Karel IV. Postavil? Karlštejn a Karlův most. Na horu řím a sníl o tom, že se to jeho národ bude mít líp.
konec by